Zdravím vás u dalšího videa na YouTube Chytré investování s Honzou. Dnes se zase podíváme v krátkosti na výsledky společností ve třetím kvartále a nejdřív bych vám chtěl poděkovat za to, že tento kanál sledujete a až budu, jak jsem říkal, zdravější, tak bych chtěl natočit video o rozpočtu. A pak už se podíváme postupně na mou cestu, jak se snažím být finančně nezávislý a na moje aktiva, do kterých investuji. Takže dnes se podíváme na výsledky dalších společností. Bohužel už to bude tedy slabější, protože ty nejdůležitější nebo nejzajímavější společnosti už své výsledky ukázaly. Takže vidíme v pondělí před otevřením trhu tu máme různé společnosti, ale jak říkám, už nejsou tak zajímavé a já upřímně ani jen neznám. Ani je neznám, do těchto neinvestuji, neznám je. V pondělí další po uzavření trhu můžeme vidět další společnosti. V úterý před otevřením trhu, v úterý po uzavření trhu, tak ve středu před otevřením trhu tu máme například společnost Adidas, Express a dále ve středu po uzavření trhu máme další společnosti, ale bohužel, jak říkám, neznám tyto společnosti. Ve čtvrtek před otevřením trhu máme společnosti a ve čtvrtek po uzavření trhu už je to zajímavější. Máme to například společnost Adobe, společnost Slack a asi nejzajímavější tento týden si myslím společnost Oracle. A v pátek tu máme dalších pár společností. Takže toto video bylo opravdu krátké. Vidíme, že opravdu ty nejzajímavější firmy už své výsledky ukázaly, jako společnosti Apple, Facebook a tak dále. Jako společnosti Apple, Facebook a tak dále, Microsoft. Takže třeba i tyto společnosti sledujete a budete teď vědět, že čekají tedy, nebo budou ukazovat své kvartální výsledky. Takže já vám děkuji za sledování tohoto videa a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.